Dobrý ráno, lidi. Zjistila jsem, že nejsem vůbec vidět, tak tohle natáčím na TikTok. Každopádně, dneska vám udělám takový menší vlog. Doufám, že bude dobrý, uvidíme. Dneska jdu na řasy a ještě předtím jdu na pohovor. A tak ještě si zařídím nějaký věci prostě v Liberci, takže pojďte dneska se mnou. Jak můžete vidět, tak venku už poprvé nasněžilo. A zjistila jsem, že je tady mamka, protože má tady udělaný kafe a já jsem jí tam dala šláčku a skořici. A sobě taky. Takže tak. No, takže lidi, teďka jsem si udělala kafe, to jsem už vypila a jsem úplně jakoby, jak to mám říct, no prostě, to je hrozný. Prostě úplně se potím a mám pocit, že někam jako strašně spěchám, přitom mám ještě hrozně času, ale chápete, prostě úplně mě to kafe překafovalo, jo, takže jsem fakt úplně spocená. A prostě úplně mám pocit, že potřebuji něco dělat, jít skákat nebo běhat. No, prostě tohle se mnou dělá kafe, protože já kafe vůbec jako skoro nepiju a když už si ho dám, tak je to extrém. Každopádně, jsem tady teď byla s mámkou, povídali jsme si teďka třeba hodinu, to bylo fakt super. Řešili jsme to, jestli se přestěhuju, ale zjistili jsme, že jakoby nemusím, protože jsem slyšela, jakoby, že když se odstěhujete prostě od svý mamky, tak jako nějakých 95% času s vaší mamkou už máte prostě za sebou. Jakože, že prostě 95% času s vaší mámou už je pryč. A že teď už prostě vám zbývá jenom těch 5%, takový to, když se vydáte, když za ní zajedete, nebo když jsou narozeniny, nebo jsou Vánoce. A to mě vyděsilo, úplně jsem si říkala, what? Jakože to ne, prostě i když s mamkou jsme se prostě spoustakrát pohádali, měli prostě špatný chvíle, tak prostě furt je to moje máma a jako fakt mě to vyděsilo tohle slyšet. Tak jsem si říkala, jako, že prostě to ještě proberu s mámou, že bych třeba tady byla u ní a že bych jí prostě přispívala, tak protože my máme jako velký byt, já tady mám nádherný pokoj, já ho milu a jakože bych normálně měla práci všechno, ale prostě jakoby chci ještě prostě s mámkou jako bydlet, takhle přesně se s ní ráno pokecat, to bylo prostě úplně úžasný, protože takhle ráno se tady nescházíme, protože máma prostě v 5 odjíždí prostě do práce, takže je tohle hrozně jako výjimečný, že tady takhle ráno je a pokecáme si a blablabla, takže prostě jakoby vím, že to může znít jako blbě, že chci být ještě u mámy, ale já u ní chci být, protože jako za prvý mám tady prostě pohodlí, víte co, mamka mi spousta věc má jako pomáhá, plus prostě si s ní můžu pokecat, prostě probíráme spolu nějaké věci, prostě já ještě jako nejsem úplně člověk, který by dokázal ještě se asi nějak pohybovat extrémně jako v životě, jakože prostě řešit nějaký smlouvy a myslet na nějaké věci. Já vím, že jsem hrozně taková, že věci zapomínám a že jako by všechno nechám na poslední chvíle a tak a to prostě do života úplně jako dobrý není, když už pak žijete ten dospělý život a už vám jde o nějaký dluhy a takovéhle věci. A prostě dokovat tady to ještě řešit nemusím, tak prostě nechci, jako chápete, jakože vím, že to může znít trochu nevyspělé, můžeme mít to pohodlí ještě spolu, prostě můžeme si spolu pustit nějaký film, udělat si u toho prostě popcorn, můžeme udělat skincare, můžeme si spolu udělat nechty, prostě jakože tohle už se pak nikdy dít nebude a já to prostě ještě chci, takže to jsme prostě řešili, že se asi nebudu stěhovat. A říkala, že bych si vzala jenom ledničku tady nějakou k sobě do pokoje malou, protože prostě abych si vážila svýho jídla a že si budu prostě kupovat třeba svoji šťávu, protože ona šťávu jako nepije a že ji budu třeba přispívat na prášek, na praní a tady ty věci. Ale že můžeme tady prostě spolu být, jakože nic se prostě neděje, ještě k tomu, když teďka teprve začnu pracovat, jakože nevím, nikam jako nepospíchám, abych se hned stěhovala, jakože můžu prostě až třeba za rok, jakože ve 23, no, ale jako co? No, dál jsme řešili auto, že bych si teďka asi koupila auto, takový úplně levný na začátek, protože jakoby já mám řidičák normálně už od 18, ale, ježiš, teď se hrozně blbě mluví, já mám řidičák už od 18, ale nemám jakoby furt auto, ještě jsem nikdy neměla auto, jakože auta řídím často, ale ne svoje, jo. A když se někam dopravu, tak prostě jedu busem. Prostě chápete. Nebo mě veze můj kluk.
Ale jinak jakoby, tak, chtěla bych prostě své auto. Chápeme to všichni, asi chápem prostě své auto, že jo. No a tak jsem to řešila taky s mamkou, že bych si teď mohla pořídit takový jakoby za 15 000, což je hrozně jako málo, ale je to úplně superový auto ve superovém stavu. A já strašně se těším, že bych mě mohla i natáčet videa, protože mi se strašně líbí videa z auta, takže mi k tomu řekněte taky, co si myslíte do komentáře, jakože si by se vám líbily nějaký videa z auta, protože já to úplně miluji, jakože ne při řízení, myslím prostě, když třeba sedíte a kecáte a tak já to prostě miluji, jakože videa v autě, nevím proč, má to na mě strašně dobrý vibe. A já už kecám strašně dlouho a tohle video má být o něčem úplně jiným, takže já se s váma zatím teďka budu loučit a ukážu vám pak dneska, co budu dělat. No, já mám trošku chlupat pod paží, to neřešte. Každopádně já už začínám se domalovávat, už jsem jako u finálních kroků. Každopádně, co jsem chtěla říct, je to, počkat. Já to dám trošku víc, protože mi přijde, že mám takhle odporný ksicht. Každopádně já jsem fakt úplně po tím, mě úplně blbě z toho kafe normálně, fakt mě to moc nahypovalo, jakože hrozně, úplně, bych teď vystřelila na Mars, jako fakt šílený, jakože šílený. Vůbec někde mi hlava stojí. No a co jsem ještě chtěla říct, je to, že jsem strašně nasraná, protože jsem si udělala jinak linky, jo. Jakože takhle to, no je to prostě trošku vidět, že jedna míří fakt hodně nahoru a druhá tak jako víc rovně, takže vypadám asi jako takhle. Jak trošku takový jako pošuk. Ještě nemám rty, jo, takže a jako vypadají malý, ale já na nich mám jako docela make-up, ale jako já mám malý rty, ale jakože takhle vypadají ještě menší, jo, jakože. Jestli si říkáte, že na mě něco nesedí, tak to je to, že nemám rty. Jinak, takže co jsem vlastně chtěla říct, zase se vám za chvíli ozvu, nebojte se. A víte, co je suprový? Jakoby, já si vždycky vzpomenu, co jsem ještě chtěla říct. Suprový je to, že mojí mamce na to, kolik je, že je 49, tak prostě ona vypadá fakt strašně dobře, jakože je fakt nádherná, prostě vypadá na to, že je třeba 35, je fakt pěkná, nemá žádný prostě vrásky, nic takového, vypadá fakt mladě, nádherně, má krásnou postavu. A že prostě si dneska půjčila moji bundu, protože já mám hodně jako kroplý bundy, protože to se prostě nosí, já mám to ráda. A dneska si půjčila jednu moji bundu a prostě to slušelo a zkoušela si i jiný moji bundy a prostě to jako hrozně sluší, což je jako mega hustý, si můžeme prostě s mámkou furt půjčovat věci, ona má i docela dobrý styl, takže já si občas půjčuju její věci, ona zase moje věci. A to je dobrý, to mě baví, prostě si s mámkou půjčovat věci, jakože mě to baví i s kámoškama, prostě jakože mě baví s kamarádkama si prostě půjčovat oblečení a tak, nebo mít třeba stejný, jakože, víte co, že jsou nějaký holky, co jsou jakože, no, moje kámoška mě kopíruje, mě to vadí a tak a já jako taková vůbec nejsem, mě to jakože vůbec nevadí, když si prostě s kamarádkama půjčujeme věci, nebo že máme stejný, jakože to je právě úplně milé, jakože we're twinning. No a potom, co jsem ještě chtěla říct, je to, za co zase nejsem ráda a není super, je to, že mi přijde, že mi zase začíná prostě eating disorder, prostě jakoby porucha příjmu potravy, protože já jsem jí měla, už třeba od 13 jsem měla jakoby anorexii a pak jsem měla i bulimy prostě a prostě mi přijde, že mi to znova začíná, protože poslední dobou jim tak jedno jídlo denně a pak třeba jenom prostě 2krát za den si do něčeho jenom štípnu, jako žďoubnu, jako že si vezmu prostě jenom lžičku a najednou se cítím jako strašně najedená. A to není něco, co úplně jako ovlivníte, jakože prostě já se nedotím jíst, protože mi jako by strašně špatně, prostě když si dám jídlo, tak mi je hrozně špatně, ale jakože psychicky a z toho se mi dělá blbě, jakože i v žaludku, že prostě jakože včera jsme si uvařili prostě večeři s mým klukem, nebo já jsem uvařila jako večeři, mozeček jsem dělala, což je docela jako i zdravý a prostě já jsem si dala jednu lžičku a úplně jsem se začala dělat špatně, protože jsem si říkala, kolik jsem dneska měla kalorií, jakože dneska jsem zase se tak nehejbala, takže to nebude kalorický deficit a prostě jakože to není tak, že si to jako říkám, to mi prostě v hlavě běhá samo a najednou jsem si to udělala špatně, strašně, jakože na zvracený a už nemám prostě chuť k jídlu a včera jsem měla den, co jsem zatím za poslední měsíc snědla fakt nejméně jídla, měla jsem prostě včera jenom 2 iTwisty a to je všechno, co jsem včera jako jedla. Takže to není moc dobrý a prostě normálně snídám, jakože normálně jsem vždycky snídala a teďka prostě už nepozdru ráno snídaní, že mi je špatně, i dneska mi je špatně, že prostě vím, že si nedám snídani
Oběd vůbec nemám chuť, většinou až třeba okolo 4. začnu mít chuť na nějaký první jídlo a dám si prostě něco malého a jako that's it a pak už večer prostě mi to mozek nedovolí, což není dobrý. Začínám vidět, že začínám jakože hubnout, protože prostě nedokážu jíst, prostě mi to nejde a cítím to, že to zase prostě přichází, takže tak. Ale doufám, že se to jako zlepší, protože já mám ráda zdravý životní styl a ne prostě tadyhle to, takže se s tím pokusím něco dělat. Ale prostě teďka můj mozek prostě pracuje takhle, no, takže tak. A doufám, že se z tohohle nikdo neberete nějaký příklad, nebo že jakoby jo, já chci taky, protože bro, já tomu mindsetu rozumím, jo, jakože já vím, jaká jsem byla ve 13, že jsem se koukala, prostě četla jsem knížky o anorexii, koukala jsem se na filmy o anorexii, prostě koukala jsem na holky, co mají anorexii a prostě jsem byla jako, že jo, to je krásný, to já chci, prostě jo, úplně chci, prostě, aby mi vypadaly zuby ty z anorexie, ne, to jsem nechtěla, ale jakože prostě vím, jak to máte v hlavě a teď si úplně říkáte, jo, to je dobrý, prostě to ne, to není dobrý a jestli chceš, aby si ztratila menstruaci, nemohla mít děti, prostě začaly ti selhávat orgány, vypadávat vlasy, vypadávat řasy, prostě aby si ti dělali jebáky, aby ti zhnusnily zuby, vypadaly, schnily, tak do it, ale myslím si, že to nechce nikdo, takže don't do it. Prostě jenom říkám, že jak můj mozek teďka pracuje a že si já s tím snažím pracovat, aby to tak nebylo. Takže tak byste se z toho měli poučit vy a ne, že jakoby, jo, to chci taky, protože vím, jak přemýšlíš, holka, a nedělej to. Není to dobrý. Hlavně mně přijde, že takovýhle, jako že nemám vůbec chuť jíst, mám hlavně hodně vždycky před menstruací, jakoby. Že prostě to vždycky nemám chuť jako vůbec jíst a pak prostě většinou až po menstruaci začnu strašně jíst, že prostě jakoby nějak to moje tělo si zase hledá ty živiny a pak zase hodně jim. Takže možná to je i tím, že mám jako předmenstruaci, ale nikdy jsem to takhle hodně jako neměla před menstruací, že bych fakt nejedla vůbec, jakože úplně to cítím, jak to mám teďka v hlavě. Teďka mám jako kalorické tabulky, kam se zapisuju jídlo a myslím si, že to není úplně zdravý, protože já normálně máte sníst třeba 1500 až 2000 kalorií denně, jakoby kilokalorií, něco takového. A prostě já teďka, předtím jsem byla 1500, jo, to je dobrý, nebo 2000, jakože jo, dobrý, snědla jsem, kolik jsem měla a nepřesáhla jsem to. Po týdnu se to začalo snižovat na 1500 až 1000 a teďka třeba 500 kalorií denně. Což není dobrý. To jako úplně, to je fakt jako málo. A jakože včera jsem měla fakt 500 prostě. To není dobrý. Takže nedoporučuji asi stahovat kalorické tabulky, protože vás to akorát úplně psychicky vydeptá. Prostě pak to úplně extrémně hlídáte. Ale já jsem se stala kvůli tomu, že jsem chtěla zhubnout, ale jako normálně, víte? Ne jakože, aby mě to psychicky vydeptalo, ale vidím, že to mý psychice nedělá dobře, takže se možná odinstaluju. Ani tohle video zase bude jenom z domova, protože já natočím tolik minut jenom doma, že se mi pak nebude vejít nic jiného, ale každopádně make-up už mám hotovej. Já vám to ukážu nějak jako z lepšího úhlu, že je to fakt jako pěkné. Mám třpytky, co jsem měla v minulém videu, které jsou totálně nádherný a je to z paletky ze Sheinu. Tady z tý. Ale ona se mi trošku rozjebala. Tak. Každopádně, takhle jsem a teď si budu dělat vlasy. Vůbec jsem se ještě nečesala nic, vlastně mám hřeben nahoře na posteli. Takže teď si budu dělat vlasy, pak si udělám outfit a budu vyrážet do LBC, protože já nebydlím úplně v LBC, takže tak. Každopádně i ty vlasy se mi tak docela líbí. Jakože se mi líbí, že mám takhle to volume tady v těch předních částech. A docela se mi to líbí, takže možná to i takhle nechám a jenom si to rozčešu. Potom si vezmu nějaký outfit a jelikož jdu dneska na pohovor, jak už jsem říkala, tak si vezmu na sebe něco takového jako víc dospěláckého, protože já nosím furt takovou jakoby takový oblečení, jakož takový nedospělácký, nebo jak to mám říct, takový prostě furt jako teenager, protože se prostě cítím jako teenager, necítím se prostě jak nějaký dospělák úplně, takže budu to muset trošku poladit do dospěláckého stylu, ale stejně v tom bude furt trochu mýho stylu, takže to prostě stejně nepůjde úplně.
Potom, co mě ještě dneska čeká, musím vrátit tablet, iPad do své minulé práce, protože já jsem tam chtěla pracovat, ale prostě it didn't work out. Because of me, protože jsem jakoby se rozhodla, že this is not for me, ok. A potom půjdu po krámech, půjdu se někam podívat, mamka mi řekla, ať se jdu podívat do jednoho krámu, kde má nějaký výprodeje, potom se půjdu podívat do Rossmannu, do nějakých dalších krámů a pak ve 4 mám být na řasách v Jablonci, takže pak pojedu nějak okolo 3 do Jablonce se svým klukem na řasy a to bude konec mého dne, pak pojedu jakoby z řas domů, no, takže tak jo, jakože dneska nemám nějaký úplně extrémně hustý den, že bych vám to měla jako natáčet, jakože že by to bylo něco úplně extra hustýho, ale já si myslím, že člověk je rád, že si pustí video i k uklízení a nemusí to být ani nic extra hustýho, prostě i to, kdybych tady jenom kecela doma teďka, tak podle mě vám to úplně stačí, protože já miluji kecat si videa, reálně se většinou na videa ani nekoukám, já si pouštím video vždycky jakože u toho něco dělám a většinou se ani nekoukám na obraz, takže si myslím, že vám to i takhle jako stačí, že jo? Nebo ne? To mi dejte vědět v komentářích. Každopádně, já říkám každopádně. To se neodnaučím, na to se prostě musíte zvyknout. Takže se teď budu oblíknout, udělat si vlasy, navonět se a budeme vyrážet. A jinak ještě. Včera jsme se s mým klukem udělali takovou session, že jsme si prostě pouštěli a koukali jsme se na naše staré fotky a videa, jakože různý, když jsme se poznali a tak v průběhu času. A byly tam fotky třeba půl roku zpátky, kdy jsem měla vlasy úplně čerstvě jakože obarvený. Jak jsem se takhle odbarvovala z té černý na blond. A fakt jsem viděla, že ty vlasy byly fakt mnohem víc zničený, než jsou teď, což já jsem si jakože říkala, že ty vlasy mám teďka strašný a jako stydím se za ně trošku furt, jakože prostě furt to není to, co bych chtěla, ale jinak to teď prostě fakt opravdu nejde. Hlavně ty vlasy se mi extrémně lámou, jakože když udělám takhle, tak vidíte, jak mám tady ty takovýhle krátký jako pruh. Mám to takhle po celé hlavě a fakt se bojím, že se mi ty vlasy ulámou všechny sem. To by bylo fakt jako hrozný. Ale zároveň se mi to líbí, protože si můžu přesně dělat tady to. A vypadá to jakože dobře, jakože se mi to líbí, jo. Ale ty vlasy jsem se koukala, že mám teď mnohem lepší, než byly, jakože se mi fakt měla strašně hnusný a teď jsou takový fakt jako docela pěkný, takže za to jsem docela ráda. A jinak bylo strašně pěkný se svým klukem prostě takhle podívat na naše staré videa a fotky, takže byste to měli udělat taky, i klidně sami se podívat na nějaké své staré zážitky a tak a ono vás to třeba nakopne zase něco dělat se svým životem a prostě dávám to nějaký nový nápady, třeba na outfity a úplně se kouknu na nějaký starý fotky a říkám si, to je dobrý outfit, tak ten si dneska vezmu a tak, takže to jsem vám jenom chtěla říct zase a jinak, že úplně litu, že jsem se dala kafe, protože mi přijde, že mi hrábne. Jakože už se asi kafe dávat nebudu, protože to je fakt hrozný. Jakože já jsem si vždycky kafe ředila, že jsem si dala 1 lžičku kafe a 1 lžičku kara. Jako karo, to je takový tak chutná jako kafe, ale není v tom prostě kofein. A to jsem dneska neudělala, dala jsem si 2 lžičky kafe a myslím si, že to byla mega chyba, protože mi fakt asi hráblo. Úplně se mi klepou ruce. Fakt jakože jsem prostě úplně v háji. Jinak teďka jsem si koupila novou žehličku jakoby k narozeninám, protože jsem dostala nějaký peníze od rodiny, že nevěděli, co mi koupit, protože to nestíhali, protože jsme měli s mámou strašně rychle oslavu, protože my máme s mámou narozeniny hodně blízko u sebe, takže jsme to slavili jakoby spolu a já jsem měla přesně tuhle tu žehličku, tak jsem si koupila znova, protože se mi tam ta rozbila, já jsem měla asi 5 let, jo, a mě se jakoby rozbila, takže jsem si koupila novou, úplně tu stejnou a musím říct, že teda mě ta značka pěkně naštvala, protože ta žehlička před těma 5 lety je mnohem kvalitnější než tato teď a já vám pak můžu klidně udělat i porovnání v nějakém třeba videu, protože mně prostě přijde, že jako nějaký značky, protože tohle je Remington, takže nějaký značky si kdysi dělali jakoby dobrý jméno, jakože si prostě třeba startovali, nebo ta firma nebyla zas tak zaběhla, tak dělali jako kvalitní produkty, aby si to lidi kupovali, oblíbili si tu značku. A pak postupem let prostě různě ubírají na té kvalitě a jakoby zhoršují ty produkty, ale ty lidi už mají jako v hlavě nastavený, že ta značka byla dobrá a že ji mají rádi a těch malých změn si třeba nevšimnou. Ale já jsem si toho všimla a strašně mi to vadí, protože ta žehlička byla fakt dobrá a tahle už mi nepřijde tak dobrá. A to je to úplně ta stejná, úplně stejný. Kytičky, stejná barva, všechno úplně stejný jako typ. A prostě za těch 5 let ji úplně změnila, je taková prostě falešnější, je taková prostě hrozně jako plastová, zní tak falešně.
ty tlačítka tady dělají jakože zvuky. Slyšíte to, jakože se tam prostě hejbou. Všechno se tady hejbe. A u té staré želečky nic, prostě všechno na jednom místě je taková pevná, taková těžká a tady taková lehká, prostě taková... No prostě mi přijde jak od Vietnamců a ne prostě od Remingtonu, jakože jsem trošku zklamaná, že není tak dobrá, jako byla před 5 lety. A jinak žehlím si vlasy na úplně nejméně stupňů, co jde, což je 150 na tady té žehličce. Mám na vlasech ochranu proti teplu a tak, takže to byste měli taky, pokud si chcete žehlit vlasy. Tak ochrana proti teplu a nejméně stupňů a žehlete si ty vlasy, až když ta ochrana proti teplu jakoby zaschne. A ne, že máte mokrý vlasy a dáte si to, jako budete si to žehlit, když jsou mokrý. To nemůžete. Musíte mít úplně suchý vlas, abyste se ho mohli vyžehlit. OK? A potom ještě tip pro třeba mladší holky, nebo možná ani ne mladší. Prostě občas vídám na nějakých lidech, že nemají vzadu vyžehlený vlasy a že mají tady hezky vepředu jako vyžehlený a vzadu, že je mají takový skroucený tady vzadu na hlavě. Tak jenom takový tip pro vás, že si prostě hoďte takhle vlasy dozadu, učešte si je. Vždycky si žehlete jako učesaný vlasy, jo. Ne, že si budete žehlit vlasy, který máte jako nerozčesaný. Nevšimněte z toho chlupatého podpaží. No, je to trošku nechutný a nechci, aby to bylo vidět. To nejde. No, dobrý. Tam je zase to druhý. No, tak prostě takhle si uděláte a prostě si vyžehlíte vzadu. Nebo jako nemusíte to dělat, je to jenom tip, protože nějaký holky o tom ani nevědějí a třeba jim to jejich kamarádky ani neřeknou. Takže holky, prostě žehlete si vlasy i vzadu, jinak to máte vzadu skroucený a nevypadá to úplně pěkně, protože se předu vypadá to pěkně a pak se otočíte a lidi jsou jakože wow. A jestli si říkáte, a jak mám jako poznat, jestli mám vzadu vyžehlený, tak teď vám dám taky další tipík. Prostě si vlasy učešte dozadu. Vemte si nějaký zrcátko do ruky. Já mám tady tohle. Stoupněte si k zrcadlu a jakoby koukněte se takhle do zrcátka. Chápete? A uvidíte, jestli tam máte někde něco špatně nebo tak. Já budu za půl hodiny... Damn! Já jsem blesk. Já budu za půl hodiny vycházet. Každopádně jsem vám chtěla ukázat tady tu bundu. Protože je úplně nádherná. Jako mě ji dala máma k Vánocům, že ji prostě našla někde na internetu. Strašně mi vadí, že to je jakoby nějaká napodobenina, jakože Prada. To mě fakt vadí. Přemýšlím, že bych to dala pryč. Každopádně ona je strašně nádherná a fakt je to moje úplně jako vysněná bunda. Prostě takovouhle bundu jsem si fakt extrémně přála. Ale problém je ten, že mě je malá. Prostě strašně mě táhne jako na rukou, že prostě mě je krátká a kapuca reálně skoro neexistující. Jakože já mám ráda, když vám kapuca trošku přesahuje. Jakože vám třeba neprší do ksichtu, ale jakože já nemůžu ani narovnat hlavu, ta bunda úplně mě táhne. Ale i tak si ji dneska vezmu, protože se mi strašně prostě líbí a jak říkám, jdu dneska na nějaký jako pohovor, takže potřebuji mít na sobě něco jako hezkýho, co působí prostě jakože elegantně, což působí tahle bunda je krásná a bílá, akorát tady máma včera udělala nějakou šmouhu. Takže jsme přemýšleli, že bychom ji našli a koupili ji ve větší velikosti a tuhle tu prodali. Ale prostě je úplně miluji a je úplně nádherná, boží, úžasná. Akorát pod ní nemůžu vzít ani mikinu, protože jak říkám, je mi fakt malá, takže pod ní budu mít jenom to tričko, protože fakt jakoby bych sebe potom mikina nevešla, ale zase ona je fakt strašně teplá, takže no problem, prostě to může být takhle. Lidi, já mám fakt docela dost velkou radost, protože já jsem teďka byla na jakoby dovolený a mě už předtím trošku jakoby hnily uši, nebo jak to mám říct, že mi prostě úplně se udělala na nich vyrážka, protože jsem si sem nahoru, tady jsem měla 2 helixy a já jsem se do toho dala prostě náušnice jako nějaký, na který mám alergii, protože já mám alergii na kovy a prostě mi z toho jako úplně začaly hnít celý uši, fakt to bylo hrozný. Tady mi úplně odstává obočí, to mě jako pěkně sere. No a vyndala jsem si všechny náušnice tady, i ten jeden helix. A prostě jsem se strašně bála, že mi všechny tyhle náušnice zarostou, protože se mi fakt úplně mě mokvaly, jakože já jsem si lehla na polštář a ráno na polštáři byla třeba takhle velká hnědá skvrna prostě z těch uší, jakože mi z nich úplně tekl hnis a tak. A strašně jsem se bála, že mi zarostly a teď jsem se do nich poprvé od dovolený zkusila dát jako náušnice a jde to. Takže jsem strašně ráda a teď zkusím ještě jednu tady, protože já mám tady ještě jednu dírku a teď to zkusím a uvidíme, jestli mi nezarostla i tahle, protože tam je taky hnila. Zádu mi to nejde prostrčit.
Mám to zkusit jako propíchnout trošku. Au. Já se vám za chvilku ozvu, jestli to šlo nebo ne. Guys, mám to. Je to tam. Šlo to. Jenom to tam vzadu trošku bylo zarostlý, ale jenom malinko to jako křuplo a hned to bylo. Takže dobrý. By the way, všechny dírky jsem se skoro píchala sama, jo. To jsem si dělala sama, to jsem si dělala sama, to jsem si dělala sama, ty 2 helixy jsem si dělala sama. Takže kdybyste měl někdo zájem třeba píchnout náušnici, tak můžete napsat, ale neříkám, že jsem nějaký profesionál. Takže náušnice mám, po dlouhé době se cítím jako, že nejsem nahá, protože prostě pro mě mít celý plný na uši, náušnice, prostě pro mě jako mega úspěch a miluju to a cítím se s tím prostě jako, že girly. Takže jsem strašně ráda. A už se zase nestydím za své uši, protože já jsem se doteď fakt styděla. Úplně jsem se před lidma zakrývala, aby neviděli moje uši. A teď to jde normálně. Takže jsem ráda a vypadá to normálně, vypadá to krásně. A to se mi fakt jako líbí, takže jsem strašně ráda, že to vyšlo. Ještě si asi vezmu na sebe hodinky. Mám takovýhle od mamky, už mám pár let, jsou na nich jako kamínky. Ale nejdou, protože by do nich natekla voda. A pár kamínků už to asi vypadalo. Ne? Všechny kamínky tam jsou WTF. Proč jsem měla za to, že na tom kamínky nejsou? Úplně všechny tam jsou. Oni jenom nefungujou. Cože? Já jsem myslela, že jsou úplně vypadaný, já jsem se za ně trošku stydila, ale oni tam jsou. Hustý. Hodinky si dávám vždycky na levou ruku. Prostě chápete, dneska jdu na pohovor, takže musím vypadat dobře. A by the way, jak jsem říkala v minulém videu, že prostě někdy se cítím jako girly, někdy mám zase prostě takový to, že vypadám trošku jak nějaký emotion, nebo že prostě mám všechno jako ráda černý stíny a takové věci. Tak dneska mám zase takový ten den, kdy chci mít jakože náramčičky, třpitičky, naušničky, růžový tričíčko a jemný prostě líčení, nebo jemný, ono podle mě vám ani nepřijde, že je to nějaký rozdíl oproti předtím. Ale prostě podle mě dneska vypadám mnohem víc jakože jako jemná holka, než v tom minulém videu. Každopádně furt jsem strašně suché vlasy, prostě nejsou úplně v nejlepším stavu. A ty mě prostě úplně jako nedodávají sebevědomí, spíš mě to trošku jako berou, ale i tak si dneska na ten pohovor věřím a myslím si, že to bude dobrý. Mělo by to být něco jako, že s realitama, že bych jako dělala takový ten byt, jak prostě někdo přijde, že chce byt a vy jakože tady je kopalna, má tolik metrů, tady to a tak. Takže můžete vidět, že vypadám teďka trošku jako tak jemněji. Já budu muset za chvíli vyražet, protože mi to jede asi za 20 minut, takže, nebo jede, musím vyjít za 20 minut, i když už jsem jakože ready, už jsem se i navonila, navonila jsem se i pod paždí, mám vlasy, mám make-up, mám naušničky, zase jsem ráda, mám hodinky, mám všechno. Dneska jdu na ty i řasy, to se mega těším, už jsem se i zbalila. Musím dneska ještě zajít do knihovny vrátit knížky, protože strašně ráda čtu, mám hodně knížek půjčených, ale musím je vrátit a už jsem mi tam stejně načetl nějaký dluh, protože už mám pol limitu, co jsem mi měla vrátit. Ale musím říct, že to není na schvál, protože já jsem tam šla v ten den, kdy jsem měla ten limit a já mám takhle ty knížky, počkat. Já mám prostě takhle tady v té igelice, že je tam odnesu, protože jich je fakt sakra hodně. A šla jsem tam, že je tam dám a pak se kouknu do ty igelitky a zjistila jsem, že jsem vzala igelitku se špinavým prádlem do pračky, kterou si máma připravila. Vůbec nevím, proč to bylo v igelitce, nikdy to tak nemáme. A vzala jsem prostě špinavý prádlo a celý den jsem ho tahala po Liberci, prostě tašku se špinavým smradlavým prádlem. Já jsem byla v té knihovně jakože nice. Nebo nebyla jsem ještě v té knihovně, prostě po cestě. Takže hodně dobrý, no. Smrdilo to v autobuse všechno. No a ještě bych dneska, jestli mám ještě teďka čas, tak zkusím vyfotit jeden papír pro pojišťovnu. Takže tak zatím. Je divný, protože s vámi prostě furt jako loučím, prostě já si přijdu jak nějaký dement, protože prostě při každém záběru, který končí, tak říkám, tak zatím papa, jakože vy, tak už 50krát jsem se s váma rozloučila, já to musím přestat dělat. A nebo to prostě vystříhnu. Oh my gosh. Vidíte, jak je krásně? No, každopádně já vyrážím, mám na sebe tu bundičku, černý rychlíky, takový boty, baťoch, který mám plný těch knížek, protože je nechci tahat v té tašce. Mám i maturitu s sebou, mám ten tablet na vrácení, vyfotila jsem si doma ty papíry, které jenom pošlu v aplikaci a I'm ready, cítím se dobře, po dlouhé době, jak mám ty naušnice, tak to je úplně skvělý pocit.
A i to zjištění, že na těch hodinkách mi nechybí kamínky, tak je taky skvělý. A těším se, dneska bude snad dobrý den, takže I'm happy. A ještě vám to natáčím, to je skvělý, prostě mi přijde, jak bych tady na kamušku a můžu všechno říct. Takže ozývám, to nejde. Takže ozývám se vám, já to neřeknu ani. Takže ozývám se vám z Jablonce, už jdu na řasy, jsem v čekárně s Péťou. Krásná čekárna. Už jsem vrátila knížky, byla jsem na pohovoru, byla jsem s babičkou v Krámech. Jo, v knihovně jsem platila dluh 222 korun, protože jsem měla prostě půjčených hodně knížek a za každý den se za každou načítá 5 korun a když to je týden, no tak už se to prostě nasčítá. Takže jsem zaplatila spousta peněz za to, pak jsem si koupila 2 nové věci, to vám potom ukážu, až budu doma. A pohovor byl super, dopadl dobře. A ty mi natočíš teďka řasy a pak mi je natočíš, až budu hotový. OK. Jdeme na to. Jau, to pálí. Je to vidět? A jestli si teď říkáte, že ty řasy jsou dobrý a že na řasy nemusím, tak jo musím, protože zítra už to jsou 3 týdny a po 3 týdnech už se platí jakoby za nový set a když je to do 3 týdnů, tak prostě to je levnější, takže jdu už dneska. Chápete, zítra už nemám čas, takže prostě dneska je jediný den, kdy to ještě můžu stihnout, aby to stalo normální cenu a ne úplně plnou. A tak, takže proto jdu na nový řasy zase. Každopádně jsou v dost dobrém stavu, normálně po 3 týdnech už mám úplně vypadaný, vytrhaný, protože já se do nich furt žmoulám, furt se vytrhám. Že jo, lásku? A co jsem dneska koupila? Pro mě a pro Peťu. A asi to koupím i jakoby mým kamarádkám na Vánoce. Ale prostě je to takováhle knížka. A je to seznam věcí, které spolu musí kamarádky zažít přes 130 nápadů. A prostě je tam spousta jako různých úkolů. Je tam prostě 130 věcí různých, jakože nějakých prostě úkolů, které si odškrtnete, že jste udělali. A stálo to prostě dobrou cenu a je to super, protože občas nemáme třeba nápad, co můžeme dělat, tak se podíváme třeba do tady toho a uděláme tohle, nebo třeba nějaký den budeme mít volnej, nebo třeba bude pátek a budeme vědět, že v sobotu nemáme co dělat, tak se prostě otevřeme tu knížku v pátek, na něco ťupneme, jakože prstem, otevřeme nějakou stránku prostě poslepo něco to a zkusíme to další den třeba splnit. Jinak pohovor, jak jsem říkala, byl super, dopadlo to dobře, bylo to fajn, takže jakoby jsem přijata. Ale jakože ona je to taková práce hodně, kterou si můžete dělat, jak chcete a není to jakože 8 hodin každý den, ale je to prostě takový jakoby individuální a prostě si to fakturujete, je to prostě jakože práce sama na sebe, chápete, podnikání jakoby, takže do toho ještě teďka, než se to pořádně rozjede, tak budu stejně ještě dělat něco jiného, abych měla prostě teď peníze na Vánoce, na mobil, na to auto, abych splácela. Takže prostě stejně ještě potřebuji nějakou brigádu a teď jsem posílala životopis do Rituals. Tam je 200 na hodinu, což je fakt dobrý. Takže bych teď mohla třeba pár měsíců, nebo když se to prostě rozjede, pracovat tam. A viděla jsem tam aspoň nějaký penízky vedle. Tak já už mám zase krásný a nový. Vidět? Jo, malinko. Sněží. A my už jdeme. Wait. Jdeme domů. Yes. Šli jsme ještě do KFCčka. Wait. Doufám, že do Mekáče. Šli jsme ještě do Mekáče, protože do KFCčka nemůžem, protože z KFCčka mě bolí břicho, protože to pálí a takže jsme šli do Mekáče. Tam jsem si dali jsme si, ty jsi si dal Big Mac, já jsem si dala malé hranolky s pitím a cheeseburgerem, ale hranolky jsme si pošerovali a pitíčko taky. A pak ještě jsme si z toho kuponu nahráli takový to za 15 korun tu taštičku, takže jsme si ještě každý kousl párkrát do jablečné taštičky, to bylo výborné. A pak jsme ještě šli do tedy, jsem tam. Tvoje puse. Jako fakt. Jo. A teď? Jo. Jo? Dobrý. No a pak jsme šli do tedy a
tam jsem si koupila takový nádherný deníček, který byl ve slevě z, myslím, že 100. No prostě já vám to ukážu, až přijdu domů, co jsem si dneska koupila. Takže to je nádherný a řasy jsem vám už ukazovala na záchodě, každé jsou úplně boží. No, takže jdeme domů a sněží. Juhu, ty máš radost, že sněží. A já taky. Ale zima, jak všude. A strašně se těším, až se vykoupu v teplý vodě. A až si lehnu, zabalím se do teplíčka, objeveme se, zahřejeme se a budeme spát, protože jsem strašně unavená. Nech mě spát. Jsem ještě unavený. Ty jsi hluchoun. Ty jsi hluchoun. No, ty dvě věci říkám. Exoted all over her body. Yeah. Jsme doma. A jdu vám teda ukázat, nevšimejte si to, že jsem úplně masná po celém dni. Jo, prostě už nevypadám, jako když jsem odcházela. Zkusíme si tady to nevypadá třeba líp. No, prostě. Vám ukážu věci, co jsem si dneska pořídila. Takže, první. Tady mám ten make-up od Catrice HD Liquid Coverage Foundation. Můžeme ho spolu vyzkoušet, klidně třeba zítra. Předpožím, protřepejte, tak to jsem nikdy neudělala. Já jsem ho totiž, jsem teď chtěla říct, že už jsem ho jednou měla. A vím, že jsem s ním byla extrémně nadšená, natáčela jsem kámoškám prostě ten finish a že to je prostě úplně libový, úžasný, nádherný. Jinak mám odstín ten nejsvětlejší 010, protože jsem světla. Vím, že jsem s ní byla úplně hotová, že je úplně úžasný a prostě vůbec nevím, proč jsem se už pak nikdy nekoupila, protože jsem asi chtěla zkusit zase jiný make-up. A já vám jenom chci ukázat trošku. Jakože, počkejte, koukejte, jo. Tady mám tetování. Jo, tak to dám trošku na to. That's very good. Ono to možná na tom světle vypadá i trošku jako blbě, ale ono to fakt zakrylo toho motýla dost na to, že to je černá. Vemte si, že váš beďar není černý. Koukejte, tady mám pihu. Exemplární příklad. Žádná piha. OK? Takže je to fakt dobrý. Jakože ta make-up fakt kryje a když se ho dám takhle na ruku, tak prostě úplně jakoby mi vyplní ty vrásky, že prostě nevidíte tu texturu té pleti, jakoby, že to je fakt pěkný, jakože by měl úplně vyhladit obličej a já jsem ho měla třeba před 5 lety. Tudíž si myslím, že by se za těch 5 let mohlo jako i trošku vylepšit, jestli to teda nebude stejný případ jako s tou žehličkou. Já tam koukám niacinamid, tak to totálně miluji, niacinamid je fakt skvělej. Další věc, co jsem si koupila, je tady ta bronzující tyčinka od Rival Me. Už to ode mě znáte, jestli jste se koukali na nějaké moje TikToky, nebo možná i tady na YouTube, na nějaký make-up tutoriál, tak tam jsem to určitě už používala. Tady tu krémovou, tady ten krémový bronzer naprosto miluji. Bohužel v drogerce měla jenom tenhle jeden a mě už ten můj fakt dochází, já ho prostě nutně potřebovala. A on byl jako rozdělaný a je tam trošku takhle jako šmouha, ale zas to znamená, že ho nikdo za tolikrát jako neskoušel, protože když ho použijete už jenom párkrát, tak je to hned celý hnědý, takže si myslím, že to je dobrý a hlavně ta tubička je fakt úplně plná, prostě on tam byl fakt jako třeba 2 dny, protože vím, že jsem tam byla před asi 3 dněma a neměli tam a pak tam byl hnedka ten. Včera jsem byla v Liberci, už to tam měli, nový, a bylo to jednou jako podle mě použít, jen někdo si to ťupnul na ruku, takže asi se z toho úplně nezblázním a já to fakt potřebuju. Takže mám tohle stálo 200, tohle stálo 100. Potom jsme s babičkou byli v lékárně v doktoru Maxovi a babička řekla, ať si tam něco vyberu. A jelikož prostě babička nemá za tolik peněz, tak jsem nechtěla si vybírat nic jako mega drahého, tak jsem si vybrala ty 3 olejček za 150 korun a hustý, jako chci to zkusit, protože vím, že to je dobrý na akné a tak. Takže vyzkouším ty 3 olejček. Ne, že bych měla nějak extra akné, ale prostě, když mám nějaký jebáček, tak bych to mohla zkusit, ale mám docela akné na zádech, protože jsem přestala brát antikoncepce a z toho se mi dělá akné na zádech, takže to můžu zkusit na ty záda. A teď vám ukážu ten deníček. Měl to teda ve slevě z 100 korun na 40 a je to takovýhle, jakože úplně se třpití. A on je úplně takový hladký, fakt je úplně hladký, takže neumíte si asi představit, jak je příjemný. Já miluji třpití věci, je strašně krásné, ještě se mi strašně líbí, že ho takhle jako otevřete. Pak ho takhle otevřete a tady máte až jako ten deníček. A se mi strašně líbí, že to působí tak jako dospělácky.
Jakože už to není takový dětský deníček, už je to takový jako dospělý, když tohle před někým jako otevřete takhle ještě to, tak si nikdo neřekne, že jste nějaká trapná teenagerka, jo? Jako já už nejsem teenagerka, ale to je jedno, prostě je to hezký. Hrozně se to líbí, fakt to působí strašně pěkně dospělé, ale zároveň je to strašně pěkný, třpitvý, prostě my style. Pak tam byl ještě jeden deníček takový hodně jako, taky dětinštější, byly na něm takový ty listy jako z dovolený, takový prostě hezký ty listy, co máte na každém deníčku, který je jako takový letní, jako summer vibe. A byl takový jako strašně barevný a úplně jsem na něm dělala takový ty holografický odlesky a úplně jsem si říkala, tak ten beru hned, jakože jsem ho vzala. A pak jsem dělala tenhle a nemohla jsem se rozhodnout, který, ale říkala jsem si, už mi je jakoby 22, takže už bych mohla jakoby posunout level a nekupovat si dětský holografický věci. Já jsem celou dobu vidět. Asi jo? Ne, nejseš, já jsem to celou dobu měla tady. Takže jsi tam asi byl celou dobu vidět. Takže tohle jsou ty 4 věci, co jsem si dneska koupila, plus jsem si teda zaplatila řasy, že jo, to byla asi nejdražší věc dneska, plus ještě ty knížky, což byla druhá nejdražší věc dneska. Takže dneska vlastně nejdražší věci bylo to, že jsem měla půjčený knížky, reálně jsem si z toho přečetla 2 řasy, na který chodím každý měsíc, takže to byly jako nejdražší věci dneska, to jsem fakt teda strašně šťastná, že ty knížky byly tak sakra drahý. Rozděláme. Krásná vůně. Prý se to může dávat i do pusy, když vám smrdí z pusy, tak to kápnete. Nachodila jsem asi tak 15 000 kroků, jsem úplně mrtvá, strašně unavená. Ještě jak mě ráno úplně navodilo to kafe, tak mi to vysálo všechno energii, co jsem v sobě měla, takže teď už nemám žádnou energii. A ten pohovor byl taky docela náročný, tak jako psychicky, protože prostě jako musíte se tam nějak jako umět chovat, že musíte jako hezky sedět, mít hezky ruce, že protože já se hodně zajímám jako o psychiku a tak a řeči těla a tak, takže vím, že když jsem na pohovoru, tak nemůžu sedět takhle. Jo, ale musíte sedět jako, jasně, chápu. Ale musíte prostě umět trošku jako sedět a trošku se pohybovat a odpovídat a ne, že prostě tam budete sedět tak nějaký prostě pytlíček neštěstí, nebo jak se tomu říká, hromádka neštěstí, takže to bylo taky trošku vysilující, plus jsem poslouchala spousta nových informací na tom pohovoru, což bylo taky hodně vysilující, ale pro mě jako všechno vysilující, jak můžete vědět. Když jsem se rozhodla, že platím 220 za knížky, tak to bylo taky hodně vysilující, hlavně pípnout tam tu kartu bylo sakra vysilující. A to je všechno lidi. Takže dneska se s váma loučím, zítra vám možná ukážu ten make-up, anebo se běžte asi podívat na můj spíš na můj TikTok a natočím to spíš tam, protože už bych tohle video chtěla začít ráno jako stříhat a tak. A nevím, v kolik se budu malovat, protože si chci ještě asi zítra mít hlavu, takže prostě nevím, jestli to bude tady, spíš asi ne. Myslím si, že tohle video už ukonču a budu zítra ráno stříhat, až vstanu. Takže spíš se běžte podívat na můj TikTok, který budete mít tady někde napsaný a budete tady mít napsaný můj Instagram. Tak tam se běžte podívat, určitě podpořte mě, jak jsem říkala v minulém videu, prosím podpořte mě, protože prostě dnešní doba je taková těžká, hrozně lidí se snaží tvořit a prostě už je toho obsahu hrozně moc, takže ty podpory docela málo, protože lidi už ani nevědí, na co se koukat. Mě prosím podpořte, napište mi nějaký krásný komentář a mám pro vás takovou jako jednu, jako jak to mám říct, takovou tajnůstku, že když se podíváte do mého popisku pod video, tak tam je takový tajný heslo, který můžete napsat do komentářů a tím mi dáte najevo, že jste to video dokoukali až sem a že jste se do toho popisku podívali. A to znamená, že jste real fan. Nebo ne real fan, prostě real friend. Takže mi napište něco pěkného do komentáře, nebo napište tajné heslo do komentáře. Mějte se hezky, opatrujte se, cítíte se krásně, mějte se krásně, chovejte se k ostatní krásně, chovejte se k sobě krásně, pečujte za sebe, vzdělávejte se a to je všechno. Come on. No? No. No. Not now. No, okay. Už ležíme. And we're happy. Já jsem chtěla říct, že už ležíme a že si to užíváme, ale ty se nechceš natočit, takže jenom mi věřte, že tady vedle mě můj kluk a až už ležíme a že si to užíváme a že nám je příjemně a jenom jsme zkusili ten tea tree olej se dát do pusy, jestli nám to opravdu osvěží dech a bylo to nejodpornější, co jsme si kdy dali do úst a já jsem tak sprintovala do kuchyně, se vypláchnout pusu a něčeho se najíst. Protože byla ta nejodpornější věc na této planetě. Takže to asi není na osvěžení dechu, spíš na to, aby se poblili a já nevím.
horrible. Špáně ty řasy.